sklidnění, aby ten průběh byl, řekněme, věcný a klidný, tak jako v minulosti, abychom 14 dní před volbami nedělali zastupitelstvo volební meeting, ale jednali věcně. Všechny vás zde vítám. Chtěl bych vás upozornit, že celé jednání je nahráváno a každý, kdo chce mluvit, tak aby o to požádal a mluvil zřetelně do mikrofonu, pokud chce někdy ze zastupitelů, aby jeho vystoupení bylo zachyceno doslovně, poprosil bych, aby na to upozornil předem. Návrhy a usnesení nebo pozměňovací návrhy podávejte nejprve ústně a pak i písemně na žlutých formulářích návrhového výboru. Všechny interpelace prosím podávejte písemně na zelených formulářích, možná na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. A na podané interpelace bude reagováno písemně. Potřebné formuláře máte u sebe na stolech, případně si můžete vyzvednout u návrhového výboru. Občané, kteří mají zájem se přihlásit do diskuze, poprosím, aby souhlas s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizačního administrativního oddělení, u prezence a to předložením občanského průkazu nebo výpisu z katastru nemovitosti. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům programu podávají občané v souhlasu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednáním příslušného bodu návrhovému výboru. Pokud se chtějí občané vyjádřit k jiným bodům než k těm, které projednáváme, učiní tak prosím písemně návrhovému výboru a bude jim taktéž odpovězeno písemně. Konstatuji, že jsme usnášení schopní. V tuto chvíli bych chtěl říci, že vzhledem k tomu, že nastoupila nová členka zastupitelstva, paní zastupitelka Soňa Roužová, jako náhradnice z rezignujícího magistra Jakuba Lapáčka, je nezbytné, aby složila slib členky zastupitelstva v souladu se zákonem 131/2000 sbírky na hlavním městě v Praze v platném znění. Slib členky zastupitelstva proběhne podle paragrafu 87 odstavce 2 zákona o hlavním městě v Praze. Slib skládá člen zastupitelstva do rukou předsedajícího, složení slibu potvrdí člen zastupitelstva svým podpisem. Upozorňuji na možnost zániku mandátu podle paragrafu 55 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění, a to zejména odmítnutím slibu nebo složení slibu s výhradou, neslučitelnosti funkcí podle paragrafu 5 odstavce 2 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění. České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu městské části Praha 13 a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Poprosím paní Soňu Roužovou, aby přistoupila k předsednickému stolu, pronesením slova slibuji a podáním ruky svým a svým podpisem složila slib členky zastupitelstva. Slibuji. Z důvodu ověření mandátu nové členky zastupitelstva je nutné zvolit mandátový výbor. V souhledu s paragrafem 4 odstavce 11 jednacího řádu pracuje mandátový výbor ve složení zvoleném na ustavujícím zasedání zastupitelstva. Za rezignující či nepřítomné zastupitele byl v minulosti výbor dodatečně doplněn volbou o pana ministra starostu Jaroše a jako předsedu Pavla Jaroše jako předsedu a paní Alenou Snedlovou jako členku. Vzhledem k tomu, že z jednání se omluvil pan zastupitel Maty, který také byl členem mandátového výboru,
navrhuji, abychom bez rozpravy zvolili členem mandátového výboru pana Víta Bobisuda. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Děkuji, pan Bobisud byl zvolen členem mandátového výboru. V tuto chvíli proběhne potvrzení platnosti mandátu členky zastupitelstva paní Soni Dožové. Ověření provede v souladu s paragrafem 46 a paragrafem 53 zákona číslo 491/2011 o volbách do zastupitelstva v obcí v platném znění. Mandátový výbor na základě přezkoumání těchto dokumentů. Zápis o výsledku voleb do zastupitelstva obce ze dne 12.10.2014 podepsaný zástupcem registračního úřadu Českého statistického úřadu, osvědčení o zvolení za člena zastupitelstva vydané radou městské části Praha 13. V tuto chvíli bych poprosil členy mandátového výboru, aby zahájili svou práci a poté předsedu výboru, aby oznámil výsledek. Děkuji. A potvrzuje, že náhradnicí volební strany TOP 09, která zaznamenala zánik mandátu, je paní magistra Soňa Dolžová. Mandátový výbor konstatuje zánik mandátu člena zastupitelstva městské části Praha 13 podle paragrafu 55 odstavec 2 bod B zákona číslo 491/2011 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění magistra Jakuba Lapáčka z důvodu jeho rezignace. Zároveň jménem mandátového výboru oznamuji vznik mandátu paní magistry Soni Dolžové, náhradnice téže volební strany a téhož volebního obvodu z voleb do zastupitelstva obce v roce 2014 podle paragrafu 56 odstavec 1 zákona o volbách do zastupitelstva obcí v platném znění. Tak, já děkuji, dále budeme pokračovat v tom procesu, řekněme už standardním zastupitelstva. To znamená, v souladu s jednacím řádem bychom zvolili pověřovatele zápisu. Poprosil bych, jestli by se toho ujali pan zastupitel Drábek a pan zastupitel Mareček. Jsou nějaké jiné návrhy nebo protinávrhy? Nevidím, zazním zvukového signálu, budeme hlasovat o těchto dvou jménech. Kdo je prosím pro, kdo proti, aby se zdržel. Pro 30, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, děkuji. V souladu s jednacím řádem zvolíme členy návrhového výboru. Složení bych navrhnul v osvědčeném formátu pan zastupitel Bobisu, pan zastupitel Krejčík a paní zastupitelka Torlová. Jsou nějaké připomínky nebo návrhy? Nevidím. Kdo po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat? Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro
Pro 29, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Poprosím návrhový výbor, aby zaujal místo. Tak, návrhový výbor je na svém místě. Tuto chvíli bychom hlasovali o navrženém programu. Rada městské části navrhla program v tomto znění. Mám zde dotaz od občana Václava Hrdličky, proč chybí na programu bod různé. Je to z toho důvodu, že rada odsouhlasila program bez bodu různé. A otevírám dále rozpravu k programu. Má někdo něco k programu? Paní zastupitelka Hostedová. Chtěla v tomto bodě požádat opětovně o zařazení programu bodu, který se týká přípravy multifunkčního centra na Slunečním náměstí na Praze 13. My jsme podávali žádost o zařazení tohoto bodu už na konci července, konkrétně jsme to desilo 28.6. V programu nebo návrhu to zatím není, takže bych opětovně chtěla požádat o zařazení tohoto bodu a práci bych zdůvodnila, proč myslíme si, že realizace záměru jakéhokoliv na takto důležitém území je potřeba řešit tady zde zejména a zejména s občany, takže bychom chtěli probrat stávající stav tohoto záměru a navrhnout, aby bylo tedy veřejně projednáno i s občany. Děkuji. Děkuji, já myslím, že jsme tomu rozuměli. Poprosím jenom pro to upřesnit, jaké číslo programu by to eventuálně mělo být. V tuto chvíli vydám slovo panu zastupiteli Morňákovi, připravte si to jenom a pak ti řeknete, o který bod by to mohlo být to číslo. Pan zastupitel Morňák. Dobrý den, já bych chtěl navrhnout bod různé, protože se domnívám, že tam není, že to je nezákonné, protože paragraf 8 zákona o Praze říká, že občan městské části, který dosáhl věku 18 let, má právo se vyjadřovat na zasedání zastupitelstva v souladu s jednacím řádem. Jednací řád je svá stanoviska a náš jednací řád paragraf 7 odstavec 5 vysloveně říká, že občan městské části má právo se vyjádřit ústně pod bodem programu různé délce příspěvku maximálně 3 minuty, tak proto navrhuji zařazení tohoto bodu různé nakonec. Děkuji, takže nakonec je návrh zařadit bod různé, děkuji, pak se dále hlásí. Respektive, poprosil bych paní zastupitelku Osnedlovou, jestli by mohla říct eventuální číslo bodu, které by si představovala zařadit. Děkuji. Rádi bychom zařadili jako bod 1. Jako bod 1, děkuji. Dále se hlásí pan zastupitel Braus. Dobrý den, já bych chtěl říct za klub TOP 09, že ten návrh toho bodu považuji za velmi závažný, ale jako zavazuje nové zastupitele a nového starostu, tudíž si myslím, že by bylo lepší, kdyby ho projednalo nové zvolené zastupitelstvo. Děkuji za toto stanovisko k programu jednání zastupitelstva, děkuji. V tuto chvíli nemám nikoho přihlášeného, čili ukončuji rozpravu k bodu program zastupitelstva, tak ještě mám technicky, nebudu úplně dogmatický, technicky pan zastupitel Muňák. Technicky chci dodat, že to nezavazuje novýho starostu, je tam termín 31.10. nová rada bude zvolena v listopadu, předpokládám. Děkuji, takže dále hlásí se někdo ještě k programu, ano, přeje si občan promluvit, ano. Pan Burňák vlastně to, co jsem chtěl říct, řekl, chtěl jsem se odkázat na právo tady vystoupit a zařadit bod různé. Nevím, jak dopadne hlasování, pokud ne, budu se snažit svoji připomínku, protože je zařaditelná k jinému bodu programu, zkusit pronést jinou projektnou bodu programu, ale přijde mi to jako nesmyslná. Jenom bych chtěl ještě zdůraznit na mikrofon, aby tady zaznělo, že samozřejmě občané se mohou vyjádřit, nejenom k jakémukoliv bodu, ale i k něčemu, co vůbec tady není projednáváno, a to písemně návrhovému výboru a bude jim odpovězeno písemně, nikomu to není ubíráno. A zastupitelstvo, když se usnese na tomto, není to nějaká zákonná norma, která by nás taxativně říkala, jakým způsobem máme jednat, protože to máte i v tom zdůvodnění. Pouze poslanecká sněmovna jedná zásadně podle zákona, kdy je zákon o jednacím řádu a v jednacím řádu je i bod různé, ale týká se to pouze poslanecké sněmovny. Nikomu zde neupíráme možnost vznést své připomínky. V tuto chvíli říkám, že vznést je může občan písemně a bude mu na to písemně odpovězeno.
Děkuji a v tuto chvíli ukončil rozpravu k tomuto bodu, to znamená pod program jednání zastupitelstva. Vememe odzadu, tak jak byly ty programy, ty návrhy programu nebo doplnění programu avizováno. Takže nejdřív byl, nebo naposledy byl návrh zařadit bod různé až na konec jednání zastupitelstva. V tuto chvíli budeme hlasovat o tomto bodu. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Šest pro, tři proti, zdrželo se 20, nebylo přijato. Pak dalším bodem zařadit jako bod 1 je bod Sluneční náměstí, pracovně řečeno. Takže budeme po zaznění zvukového signálu hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 5, proti 5, zdrželo se 21, návrh nebyl přijat. V tuto chvíli bychom hlasovali o programu tak, jak byl navržen radou městské části. Budeme hlasovat pro zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 27, proti 2, zdrželi se 2, návrh byl přijat a budeme pokračovat podle schváleného programu. Takže v tuto chvíli konstatujeme pod jedna zánik mandátu člena zastupitelstva městské části magistra Jakuba Lapáčka a vznik mandátu nové členky zastupitelstva magistry Soni Dožové. Kde toto bereme na vědomí, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu k tomuto bodu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro, nikdo proti, jeden se zdržel, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 2 je rozbor hospodaření městské části Praha 13 za první pololetí 2018 a účetní závěrka. S tím, že bych chtěl konstatovat, že samozřejmě tento velmi důležitý materiál prošel jak finančním výborem, tak radou městské části. Chtěl bych konstatovat, že první pololetí roku 2018 skončilo přebytkem ve výši zhruba 16,5 milionů. Nenastaly žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem na rozpočet. Celkové příjmy a výdaje vykazují nižší plnění, ale je to naprosto standardní, jak už víte jistě, po těch čtyřech letech, co zde sedíte, většinou k tomu doplnění potom dochází v průběhu druhého pololetí. Jinak všechny důležité věci jsou jak důvodové zprávy, tak materiálu, a proto bych v tuto chvíli otevřel rozpravu a prostor pro vaše dotazy. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Mám dotaz asi tohohle druhu. Jak tam stranou středsko sociální služeb, tak odbor sociální péče má velmi nízké čerpání. Tam se, jak to vypadá, se do toho, aby nedošlo k nevyčerpání těchto peněz. Děkuji, prosím pana zástupce Jiroše. Tak dobré dopoledne, vážené dámy a pánové. U odboru sociálního je to v podstatě to samé, co tady zaznělo. Čerpá se průběžně a samozřejmě to gro toho čerpání je v tom druhém pololetí. Takže já si myslím, že peníze, které jsme požadovali, tak vyčerpáme. Takže děkuji. Dále do rozpravy k rozboru hospodaření nemám nikoho přihlášeného. Proto uzavírám rozpravu a budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 20, nikdo proti, zdrželo se 10, děkuji. Bod číslo 3 jsou rozpočtové změny za měsíc červen až srpen 2018, kde zejména dochází navýšení rozpočtu v důsledku přijatých dotací. Já otevírám rozpravu k tomuto bodu, do které je přihlášen pan zastupitel Luňák. Dobrý den, já mám dotaz ohledně rozpočtové opatření číslo 120, tedy 800 tisíc na analýzu provozu ekonomického řešení multifunkčního centra v oblasti Praha 13. Zajímá, proč investujeme další jako milion korun do zpracování této studie, když nám analýza a studie využitelnosti pozemků za bezmála 2 miliony ukáže, zda je území pro tento účel vůbec využitelné.
zase občané zastupitelé vyjádří k tomu, že se zastavení pozemků vůbec přejí, když a hlavně na web jste dal, že tam vlastně máte vizualizaci parku, tak to tam vlastně chcete, já to nechápu, přitom na hlavní město jste pro záměr ty funkční hlavy, které vlastně, kde si můžou poprosit o to. Děláme v zásadě oponentní studii na téma park, kdy jedna studie hovoří o parku, druhá studie by měla hovořit o multifunkčním centru a na základě toho, abychom mohli potom předložit příštímu zastupitelstvu, nebo bylo předloženo příštímu zastupitelstvu, nebo bude v jakémkoliv složení, možnost toho se k tomu vyjádřit, včetně občanů. A zejména to vzniklo z toho důvodu, že v metropolitním plánu, který schvaluje paní radní Kolínská, která je zastupitelka za stranu Zelených, je na Slunečním náměstí navrženo 12 pater. Proto jsme byli nuceni přikročit k tomu, abychom nechali udělat několik studií, v tuto chvíli tedy druhou studii, jak by do budoucna mohlo Slunečním náměstí vypadat, aby tam nevzniklo 12 pater. Pan zastupitel mohl nějak technicky. Jak by tam mohlo vzniknout 12 pater, když to bude vlastně náš pozemek, to bude vlastně naší kompetenci, co tam vznikne? Zastupitelstvo se může kdykoliv změnit a může rozhodnout třeba o prodeji toho pozemku. To tady nemusím sedět ani já, ani vy. My chceme, aby ten pozemek byl do budoucna zakonzervován definitivně. To znamená, jakmile tam bude namalován 12 pater a nebude tady sedět kdokoliv z nás, třeba bude tady za 10 let jiné zastupitelstvo, tak může dojít k tomu, že to zastupitelstvo ten pozemek prodá. A proto my chceme, aby byl definitivně zakonzervován. Dále k rozpočtovým změnám hlásí se někdo. Čán, ano. Dobrý den, ještě jednou, s vámi Lička Lenové. Některé odpovědi jsem asi dostal prostřednictvím tady dotazu pana Hurňáka. Vlastně jsem se hlásil k tomuhle bodu, protože se tam objevila ta částka 800 tisíc, která mají na provozně ekonomickou studii. Pan Hurňák vlastně zmínil i tu předchozí částku bez malé 500 000, která mají vlastně na analýzu využitelnosti toho pozemku. Já jsem v této souvislosti vlastně měl tři dotazy, jestli v okamžiku, kdy vy vlastně říkáte záměr, jako chceme projednat s veřejností, až bude hotová studie v listopadu, pojďme si o tom popovídat s veřejností, jestli ta částka 3 miliony, která přece jenom jako z mého laického pohledu není úplně malá, je adekvátní, podle toho zadání vypadá, že ta studie zpracovává celkem jako konkrétní zadání, ale nemám k dispozici detaily. Co se týče té využitelnosti, to byl jeden dotaz, jestli je ta částka adekvátní. Druhý dotaz, který se vlastně jako souvisí, proč vlastně nebyl ten záměr projednán ani s veřejností, ani s ostatními zastupiteli, kteří tu veřejnost zastupují. Je to stále ten stejný příběh, který tady jako já občan na Praze 13 vidím, který by vlastně případně jako legitimizoval ty finanční výdaje v této výši. A konečně třetí dotaz, když se vlastně v žádosti na magistrát, který už nám jakoby schválil teda záměr té multifunkční haly nebo multifunkčního centra, ať už teda se občané rozhodnou jakkoliv v diskuzi, tak tenhle ten záměr je v tuhle chvíli už schválený. Odkazujete vlastně na zdroje, na přání občanů, aby tam něco takového vyrostlo. Odkazujete se na studii, se potom vyjasnilo, že se jedná o studii, která vznikla v rámci tvorby strategického plánu 2018-2024. Já jsem se chtěl zeptat, proč není možné se dostat k anonymizovaným zdrojovým datům toho průzkumu nebo vlastně k nějakému konsolidovanému výstupu, protože ani mě jako občanovi, ani prostřednictvím zastupitelů, kteří byli členové řešitelských skupin toho strategického plánu, vlastně nebyly ty zdrojová data poskytnuty a samozřejmě příští úctě k vaší interpretaci je vždycky fajn podívat se na to, co ty lidi opravdu chtějí nebo nechtějí. Díky. Takže vemu to odzadu, strategie je vyvěšena na webu. Zastupitelstvo městské části v roce 2004 schválilo záměr vybudovat jakési kulturně multifunkční centrum a občanskou vybavenost na Slunečním náměstí. Z toho jsem vycházel při tom, když jsem napsal dopis magistrátu, zda by magistrát souhlasil s vybudováním multifunkčního centra, abychom mohli vůbec zadat tu studii, protože nemohli jsme zadat studii, když by potom byla hotová a zastupitelstvo řeklo, že s tím nesouhlasí, tak vy byste byli první, nemyslím vy jako občan, ale myslím jako zastupitelstvo tady, kteří by říkali, jak jsme tohle mohli dělat, když jsme neměli souhlas zastupitelstva. Čili je to tak, že zastupitelstvo, respektive Rada hlavního města řekla, že by neměla výhrady k tomuto, my jsme zadali studii, na základě té studie, která bude hotová, stejně jako už je hotová studie pro park, tato studie
ještě hotová není, tak se zastupitelstvo pak může kvalifikovaně rozhodnout, a občani samozřejmě taky v rámci veřejné diskuze, a nebo může uložit příštímu zastupitelstvu. Nám se nelíbí ani jedno, dělejte ještě třetí eventuálně oponentní studii, udělejte architektonickou soutěž, ale vždycky se musíte bavit nad něčím konkrétním, protože je nás tady 35 a když nikdo nevíme, nad čím konkrétním bychom se bavili a pouze bychom tady říkali své nápady na to, jakým způsobem něco s tím právníkem udělat nebo neudělat, tak se neshodneme vůbec na ničem. Proto je třeba mít aspoň něco v ruce a říct, ano, toto se nám líbí, nebo toto se nám líbí. Takže to je celá ta věc týkající se Slunečního náměstí. Děkuji. Jo, částka, prosím vás, je adekvátní významu tohoto pozemku. Já se domnívám, že adekvátní je, protože je to nejdůležitější pozemek, který v tuto chvíli městská část svým způsobem v Praze 13 vlastní. Děkuji. Ta studie byla zadána a smlouva podepsána dřív, než to magistrát schválil. To je jenom doplnění, dohledatelný ve veřejný druhý. Samozřejmě, jenomže my na rozdíl od vás, těch nejtransparentnějších, vedeme i jednání, která jsou za zavřenými dveřmi, což není nic trestného a špatného. Takže se dalo predikovat, že Rada hlavního města toto schválí. Protože byl bych špatný starosta, kdybych psal nějaký dopis a neměl něco předjednáno. Ale to vy pravděpodobně někteří nechápete. Děkuji, končím rozpravu bodu číslo 3 a budeme hlasovat o rozpočtových změnách. Takže kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 18, nikdo proti, 13 se zdrželo, děkuji, bylo přijato. Bodem číslo 4 je aktualizace usnesení o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů. Jedná se o aktualizaci, to znamená, máte to v důvodové zprávě, protože je to na základě metodického požadavku hlavního města Prahy. Nevymysleli jsme si to my. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, jak se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 5 jsou informace o zhodnocení peněžních prostředků městské části Praha 13. Standardní materiál, kde vidíte, jaké finanční prostředky jsou kde uloženy na účtech, v jakých měsících. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat o pozaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 6 je informace o provedených kontrolách na úřadě městské části, kde vidíte, jaké všechny kontroly jsme v uvedeném období absolvovali. Týkalo se to nejenom matrik, ale kontroly proběhly i v rámci zejména programu Státního fondu životního prostředí, tím pádem veřejných zakázek. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, proti nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 7 je návrh smlouvy o převodu nemovitých věcí domů s pečovatelskou službou, včetně kupní smlouvy. Chtěl bych říct, že zároveň je tam upravené usnesení, respektive změna přijatého usnesení zastupitelstva městské části, a to z toho důvodu, že zastupitelstvo uložilo radě, aby s dostatečným časovým předstihem před převzetím domova s pečovatelskou službou vybral provozovatele. Chtěl bych férově říct, že se to nepodařilo a nepodařilo se to z toho důvodu, že jsme nemohli očekávat, že se přihlásí pouze jeden zájemce o provozování, protože tři zájemci si vyzvedli tu dokumentaci, nicméně pouze jeden předložil tu svou nabídku a v tom případě jsme neměli možnost, jakým způsobem tu nabídku s čímkoliv porovnat, protože domov pro seniory městská část nekupuje běžně a nekupuje denně, takže cena za lůžko, provozní model, vůbec to, jestli můžeme vybrat jednoho, to skutečně jsme si netroufali, čili já jsem nechal zadat studii jak toho samotného
právního procesu, zda komise, respektive potom rada může vybrat toho provozovatele, tak jsme nechali zadat i studii toho, jestli ta cena, kterou za ní městská část dostane a zároveň cena toho poskytovatele je adekvátní. Do konce měsíce zhruba by měly být hotovy tyto posudky, aby se mohla sejít komise a mohla kvalifikovat na základě těchto posudků rozhodnout. Takže to jenom zdůvodnění toho, proč se nepodařilo splnit to usnesení a rozhodně jsme to nechtěli dělat tak, že by komise se sešla, dostala pouze jednu nabídku bez jakékoliv další informace a dalšího zdůvodnění, zda je či není to v pořádku. Jinak samotná smlouva, respektive samotné schválení, je zejména o tom, že naplníme smlouvu smlouvě budoucí. Domov pro seniory byl schvalován, stavební dozor a všichni dotčení, kteří nám to hlídali, konstatovali, že všechno je v pořádku, čili ten zhotovitel splnil úplně všechno. Takže v tuto chvíli vlastně je třeba vlastně to přijmout do našeho majetku. Chtěl bych jenom upozornit na to, že v případě, že by se zastupitelstvo usneslo jinak, tak to znamená, že stejně bychom museli zaplatit celou cenu kupní toho díla a zároveň sjednané sankce. To je jenom na upozornění toho, kdyby někdo měl řekněme, nápad, abychom toto nepřijali. Pan zastupitel Murňák se hlásí do rozpravy. Já bych se chtěl jenom zeptat, jestli je nějak zajištěno finanční prostředky na to provozování, protože jak jsem to nějak tak počítal, tak proti podle návrhu smlouvy má být pro občany právě 13-35 míst, ale vlastně to pachtovné na to, co nám bude platit ten provozovatel za tu budovu, na to vůbec jako nebude stačit, když jsem to nějak počítal. Jestli je to někde zajištěný, nebo to ta studie bude přesně tak, to by měl zohlednit právě a provozuje to koncesionář. Tam je to o tom, že městská část by neměla za domov pro seniory nic platit, naopak by měla získávat pachtovné a pouze v případě, jestli mám dobře v hlavě návrh té smlouvy s tím eventuálním provozovatelem, tak by hradila pouze nějaké zásadní opravy nad rámec něčeho, ale není to o tom, že městská část by měla něco vydávat ještě nad rámec toho, že postavila domov pro seniory. Pan zastupitel Zeman. Tento materiál považuji za naprosto nutné přijmout. Mám tady ale dvě věci. V důvodové zprávě je takový ten divný dostupný pozemků byl ve prospěch městské části Praha. Sjednáno za to, že kupní práva tam má být asi Praha 13. Bych předpokládal, že se to tam opomenulo. Jo, v dílu respektive pozemků byl ve prospěch městské části Praha sjednáno za to, práva, tak kupní práva bylo děkováno Praha 13. A někdy by tam bylo zkrásený a konečně opravy. Druhá věc, jak jsem to slyšel, kdyby mohl třeba pan Trošek ještě jednou vysvětlit to, že platíme to my, ale to je to prostě hlavní města Prahy, který nám to snad svěří. Děkuji. Tak, to můžu dokonce vysvětlit i já. Městská část je samostatný subjekt, nicméně nejsme obec jako taková, obec je hlavní město Praha. Čili všechno, co nabývá do majetku městská část, jde na vrub hlavního města Prahy, které následně svěřuje tu péči toho konkrétního pozemku, budovy a podobně. Obec je hlavní město Praha podle zákona o hlavním městě Praze. Proto i v té smlouvě musí být uvedeno, že to vlastnictví, ta nemovitost přechází do vlastnictví hlavního města Prahy, které následně bude projednávat to, že svěří toto městské části. To je zákon, tak to prostě je a nic s tím neuděláme, protože podle tohoto zákona se řídíme. Děkuji, dále do rozpravy k tomuto bodu. Nikdo přihlášený, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 19, kdo proti, zdrželo se 12, děkuji.
Bodem číslo 8, žádost o finanční dotaci na zabezpečení kulturní památky kostel svatého Jakuba staršího. Jedná se o bezpečnostní dveře a mříže do této do kostela, prostě do starého kostela. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 30, jeden proti mě nepřekvapuje, zdrželo se 0, děkuji. Bodem číslo 9, udělení dotací v sociální oblasti pro rok 2018, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Bodem číslo 10 je uzavření smlouvy o služebnosti inženýrské sítě k zmíněným pozemkům, tak jak je v usnesení, je to z Dial Telecom. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, kdo se zdržel? Pro 30, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 11 je darovací smlouva na pozemek od společnosti Skanska Reality ve Starých Stodůlkách, vlastně pod bývalou kolibou, nevznikají další náklady, nic. Stejně uvízíme tento pozemek. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene k zmíněným pozemkům, které zde máme, je to v rámci stavební akce podzemního kabelového vedení. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, kdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 13, Forum místní agendy 21, kdy v zásadě bereme na vědomí ty priority, které vzešly z místní agendy 21. Otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Dobrý den, materiál je velice užitečný. Mám dvě věci. Že jste podle mě měl doplnit ty metry čtverečních jednotlivých pozemků. No, a tak tam volat, kolik jich máme, a neví se, jestli to je metr čtvereční nebo 10 tisíc, to je takový trochu... No, prostě bude to být doplnit. Druhá věc, priorita 5 a TSK má pro nás na letošní rok 8 až 9 milionů korun, musím konstatovat se, že se utratí pouze 5,3 milionů korun, což je do děkuji. Děkuji, a jenom k těm metrům čtverečním, to samozřejmě si každý může dohledat, nicméně je tam čistě uvedeno, kolik vůbec městská část prodala za toto volební období pozemků, a jsou to skutečně jenom věci týkající se majetkového vyrovnání, narovnání majetku právních vztahů a podobně. A poprosil bych pana místostarostu, jestli může říct něco k té finanční částce. Myslím, že ty metry tam uvádět se mi zdá poněkud nadbytečné, že nevidím ten smysl. A u té částky, no tak tam samozřejmě jako to, že pro nás TSK má připravené nějaké peníze, to jejich čerpání neuvědíme, že jo? Já to můžu maximálně se jich dotázat, za kolik tě ještě poinvestovat do konce roku, jestli vás to potěší. Děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat. Ještě máš na mě host, občany. Takže prosil bych pana Hrdličku, bodu 13. Děkuji, jestli můžu ještě krátce. Děkuji za to veřejné fórum. Účastnil jsem se včera, tak jako pan Zeman, technickou poznámku k těm metrům čtverečním. To tam bylo totiž v tom dokumentu avizováno, že se tam předkládá seznam pozemků prodaných městskou částí, včetně metrů čtverečních. Ale co já jsem chtěl říct včera, myslím, že první nebo druhá z těch priorit, kteří občané identifikovali v rámci toho veřejného projednání,
bylo právě projednávat zásadní záměry s veřejností a tak nějak to jako vlastně ruku v ruce s tím, možná co tady zmínili zastupitelé z TOP 09 a zdůvodňovali tím, proč jakoby pravděpodobně jako nesouhlasí s tím projednáním toho multifunkčního centra dnes, že to je jako závažný záměr, který by mělo řešit nové zastupitelstvo. To mi dává smysl. Jako i z mého pohledu jsem se proto jako divil a předtím vystoupil k tomu duchu, proč se dělají ta závažná rozhodnutí a investují se takové peníze teď na konci volebního období. Ale na co jsem se chtěl zeptat, v mezičase jsem se podíval teda na web městské části, kam jste mě odkazoval na tu strategii. Já jsem se ptal vlastně na zdrojování na té strategii. Já jsem vlastně tam nedostal žádnou odpověď od nikoho, ani nemůžeme vám poskytnout, protože... Takže můj dotaz vlastně stále platí, jestli je možné dostat anonymizovaná zdrojová data k té studii, k tomu výzkumu, který byl realizován s těma 12 respondenty a druhý bod, který na místní agendě, jenom jsem chtěl pro ostatní říct, kdo tam nebyli, ještě si to třeba nestačili prostudovat, že tam opravdu projednávání zásadních záměrů dopředu za účasti veřejnosti tam dopadlo na prvním nebo druhém místě. V volebním období ty veřejná projednávání činěna byla a budou. To, co mě trošku mrzí, je tedy jaksi nízký zájem veřejnosti, protože i na tom posledním fóru ta účast a zájem o městskou část bych si představil opravdu daleko vyšší. Děkuji. Děkuji. Ještě mám jednoho občana. Pan Filip. Další občan, ano, poprosím, pan Filip, poprosím na mikrofon, když taky si můžete. Dobrý den. Jak už řekl pan starosta, moje příjmení je Filip. Já jsem tady byl na zasedání minulém, 20. zasedání. A chtěl bych podpořit slovo pana Jaroše, co tady řekl, ohledně účasti širší veřejnosti obyvatel městské části Prahy 13 na tom fóru. Jo. Já jsem tady byl na zasedání 7. fóra, které bylo v pondělí. Stanovovaly se tady další priority pro těch 7 oblastí. Myslím si, že to je přínos pro obyvatele Prahy 13 a mě též mrzí, že prostě zájem těch lidí o život tady není až takový kritizovat, to ano, ale pokud pro to má někdo něco udělat, tak tam už je to horší. Jinak s těmi závěry se bude moct každý občan seznámit a může se k tomu potom vyjádřit hlasování, jak bude zveřejněno. A jestli bych ještě mohl, když není bod různé, na základě toho, že dneska skládala slib nová paní zastupitelka magistra Dožová, když jsem si vyslechl ten slib, co tady četl pan starosta, a podle toho, co jsem hlavně slyšel toho na tom 20. zasedání zastupitelstva veřejné, bohužel 3 z mých oblíbenců, kteří mi utkvěli v paměti, tady 2 dneska nejsou, tak ty pominu. Protože jak říká paní Jilková ve svých pořadech, když tady nejsou, tak se k ním nebudeme prostě vracet. Zůstal tady 3. můj oblíbenec ze strany Pirátů, pan Murňák. A já jenom doufám prostě, že takovéto kapacity už v příštím zastupitelstvu na Praze 13 nebudou strašit a policie vypráskají, jo. Byť priority podle průzkumu Pirátů v Praze stoupají, jo. Tak doufám, že pan Murňák tímhle svým jednáním je zase srazí. Děkuji a prosím bych věcnost dodržovat věcné jednání a Takže z mé strany je to všechno, děkuji, že mi bylo umožněno se vyjádřit. Děkuji, takže dále, ano, pan zastupitel Murňák, jak technicky, tak řádně, má potřebu reagovat, ano? Já myslím, že je to prostě vůle voličů, jak rozhodnou, no, uvidíme při té 5. a 6. volbách. Prosím bych, držme se prosím vás fóra místní agendy 21, 10 priorit. Takže ještě se hlásí do řádné rozpravy k tomuto bodu pan zastupitel nějak tomu nehlásí. Nehlásí, takže končím rozpravu k tomuto bodu a budeme hlasovat po zazvonění zvukového signálu. Kde je prosím pro, kde je proti a kde je pro. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 14 je akční plán zlepšování místní agendy 21 pro rok 2020.
19, který taktéž vychází z těch veřejných projednávání. Otevírám rozpravu, do které je přihlášena paní zastupitelka Usnedlová. Dobrý den ještě jednou. Já jsem chtěla reagovat v tomhle bodě ještě teda tím, že nebyl zařazen bod Sluneční náměstí, který o jeho zařazení jsme žádali. Chtěla jsem se odkázat na bod 1 v tomto materiálu, kde se tedy hovoří o zapojení veřejnosti do rozhodování a rozšíření možností zapojení veřejnosti a aktivního zapojení veřejnosti do dění na městské části. A v duchu tohoto bodu jsem chtěla načíst podat návrh usnesení, a který bych teďka teda načetla. Budou to teda dva body. Návrh zní. Zastupitelstvo městské části požaduje veřejné projednání záměru multifunkčního centra potažmo budoucí podoby dotčených pozemků u Slunečního náměstí obecně. S ohledem na význam a nevratnost plánovaných záměrů požaduje, aby veřejné projednání se konalo ve všední den, nejdříve v 17 hodin na území městské části Prahy 13, bylo avizováno s dostatečným časovým předstihem, bylo avizováno prostřednictvím všech dostupných radničních informačních kanálů, zejména tištěného zpravodajstva a webu městské části, a zároveň aby prostřednictvím těchto kanálů byly zveřejněny i výstupy z projednání, aby byl pořízen a následně zveřejněn na webu městské části audiovizuální záznam z projednání, aby byly veřejnosti dopředu zpřístupněny všechny relevantní podklady, aby dotazy a komentáře a relevantní podněty byly projednány, byly vypořádány formou otevřené diskuze s občany a veřejnost byla s vypořádáním srozuměna, aby bylo pořádané to veřejné projednání městskou částí Praha 13. A bod 2. Zastupitelstvo městské části požaduje, aby do doby veřejného projednání, respektive konečného rozhodnutí o budoucí podobě dotčené lokality, nebyly bez souhlasu zastupitelstva prováděny žádné zásadní změny, zejména podpisy smluv a změnové žádosti na magistrátu a investování významné finanční prostředky z rozpočtu městské části. Obě usnesení jsou termínována do 31.10.2018. Děkuji. Dále do rozpravy k tomuto bodu nemám nikoho přihlášeného, čili bychom hlasovali o tom bodu, jak navrhovala paní zastupitelka Rozendlová. Čili nejdřív by to bylo římská 3 a pak římská 4, tak jak tady bylo citováno. Já zase mám říci, že bych rozhodně nesouhlasil s tím, abychom zavazovali zastupitelstvo budoucí, protože to je poslední zastupitelstvo městské části v tomto složení. Nicméně samozřejmě budeme hlasovat o tomto bodu tak, jak byl navržen. Ještě k tomuto pan zastupitel Murňák. Já jen znovu opakuju, že nezavazujeme budoucí zastupitelstvo, teda vlastně pro zastupitelstvo možná, ale tady zavazujeme vás, pane starosto, a vy tady určitě do listopadu budete, takže to usnesení není nic proti ničemu. Tak si ujasněte, o čem hovoříte, jestli o starostovi nebo zastupitelstvu. Nicméně já tady mám načtené usnesení, že zastupitelstvo městské části musí a má udělat. Takže bodem číslo 3, budeme odzadu hlasovat teda, respektive pokud s tím předkladatelka souhlasí, hlasovali bychom dohromady o bodu číslo 3 a bodu číslo 4, tak jak byl přednesen. Nechcete oddělené hlasování o každý bod zvlášť? Nepožadujete to, takže hlasujeme o bodě číslo 3 a bodě číslo 4. Zeptám se jenom předkladatele, jestli se ztotožňuje s tímto. To je pan zástupce Jaroš. Jestli se ztotožňuje s tím, co hlasoval dohromady. No, s návrhem se nestotožňuji samozřejmě, protože mi to připadá nadbytečné, že jo? Děkuji, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 9, proti 4, zdrželo se 15, návrh nebyl přijat, budeme hlasovat o původně navrženém usnesení v rámci akčního plánu. Místní agendy 21, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 27, nikdo proti, zdrželi se 2, děkuji. Bodem číslo 15 jsou případy projednané v komisi škodní a komisi pro likvidaci majetku. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu k tomuto bodu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel?
pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji, bylo přijato. Bodem číslo 16 je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části Praha 13, otevírám tomuto bodu rozpravu. Končím rozpravu. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Všichni, kteří by se chtěli přihlásit z občanů nebo měli nějaké dotazy, vzdejte je prosím návrhovému výboru, bude odpovězeno písemně. Končím jednání tohoto zastupitelstva, přeji vám krásný den, hodně sil ve volební kampani a férové zacházení. Děkuji, pro lidský zdraví. Jsem rád, protože mi došla baterka.